Vrchy si prvním střelcem Rytířů v letošní sezóně. Vybaví si, jak celá situace vznikla? Jo, tam byla vlastně bule v středním pásmu, myslím, že po offsideu. Klépa vyhrál bule, Ticha to tam hodil o Plégo na Jarocha, který vlastně vyhrál souboj. Klépa si vybral pouk, jeli jsme dva na jednoho. Já trošičku jsem od Klépy čekal na hrávku, jsme byli dva praváci a Klépa to umí, až teda nakonec vystřelil, rozhodl se pro tu střelu, protože jsem obránce dobře lehl. A mně se to tam naštěstí odrazilo, takže jsem to ještě se štěstím zametl. Tam ještě byly dvě hokejky, které vlastně tak to tam doklouzalo. No. Proti silným Pardubicím jsme bojovali, ale výhra z toho není. Co je podle tebe pro příště potřeba zlepšit? Je to velká škoda, protože si myslím, že jsme nebyli úplně jednoduchým soupeřem pro ně. Myslím si, že jsme je dost potrápili. A co si z toho vzít? Měli jsme tam špatnou pětiminutovku. Myslím, že to byla druhá třetina, kde jsme dostali dva góly. A to si nesmíme proti takhle zkušenému týmu dovolit. A prostě hrát tak, jak jsme hráli 60 minut. Pomůže nám dnešní výkon psychicky do dalších zápasů? Já si myslím, že určitě, protože jsme se trošičku zvedli jak psychicky, tak vlastně i fyzicky, že dokážeme hrát s takovýmhle týmem víceméně vyrovnaný hokej a nějakou část zápasu víc, takže si myslím, že do dalších zápasů se od toho musíme odrazit. Dnes i v Olomouci chytal Adam Brýzgala velmi dobře. Je dobrý golman důležitou součástí týmu? Jo, tak to je za mě asi základní stavební kámen a Brisgate do té sezóny vlítnul ve fantastické formě, což jste mohli vidět jak v Olomouci, tak i dneska měl tam neuvěřitelné zákroky a díky němu ten výsledek byl takhle vyrovnaný. Jo. Takže musím jenom poděkovat Brisgimu, že takhle čapé a pochválit. Dnes se kladenský stadion slušně zaplnil, pomohou diváci pro zlepšení dalších výkonů. Je to důležitou součástí vašich výkonů? Tak taky je to taková otřepaná fráze, že domácí fanoušci jsou šestý hráč na ledě, takže určitě. Tady je vždycky fantastická atmosféra a fanoušci nám vždycky pomáhají a doufám, že budou pomáhat celou sezonu. A my jim budeme dělat radost na ledě.